Dámy a pánové, já si dám mýho dalšího dílu na hru Splinter Cell Blacklist a budeme pokračovat tam, kde jsme skončili minule, když bylo tady. A proč já mám připojený gamepad, aha? Tak. A jdeme teda okamžitě na další misi. Když bude Abandoned Mill, nebo počkej, to je ta správná mise. Teherán. Teherán. Oni píšou Teherán, ale to Teherán. Iráku. Infiltrovat se do nějakého. Jdeme na to, dámy a pánové, jdeme na to. Protože co chceš, kurva? Co si těm helekl? Prděle, no. Já jsem minulá vlastně utekl, ty vole, ten hajzlát jménem Magic Cedric. Dobře, nepletu si to, doufám, je to Magic Cedric. Jo, Cedric, ano. Tohle je mise Iránu, ty vole, tak to bude dobré, ty vole, ale mi se líbí, že to hrajeme opravdu úplně v hodně míst, že to není furt jenom jedno místo, že tady to Londýn byl, Irán, pak bylo, vole, co tam ještě bylo? Ty už se mě nepamatoval, bylo fakt úplně hodně států. A líbí se mi to. Ano, pouze jediná možnost, jak zastavit válku. Jasně, lounge mission, s tím, že doufám, že mám hodně prachu, aby si mohl kurně vylepšit něco, protože ty vole. Focus, Charlie. We get a drone in the air without it attacking us. I killed the exploit the engineers used last time. I added a verification layer and I threw in a hardware kill switch. Yes, would have been fine, Charlie. Where do you want Briggs? He's out. You're gonna do this alone? Ten pohled. Show me. Not what? To není fair. Já tam kurva chci jít. Ali Rohani. Rohani. Asi má rohy na hlavě, bo já nevím, proč se jmenuje. Já jsem vždycky nechápal některé jména. Vždycky jsem z toho čuměl. We have to physically pull the data. I'm sending the hardware specs to your workstation. Pokud vám přijde, že mluvím divně, jsem kurevsky unavený a tohle natáčím totální unavě, takže tak asi. Jako EMPs catch enemies by surprise and the tri-rotor can turn the tables on an ambush. Proč mám otevřené tyhle ty loadouty, a to je úplně jedno, mě to úplně jedno. Pistol, je to nějaká lepší, je to úplně nic, ty vole. Úplně nic tu není. Co si mám koupit, ty vole, v tomhletom marketu? FAMAS, ty vole, ale FAMAS má nějaký špatný hodnocení. A tohle taky, ty vole. To je úplně všechno na nic. O, kuše. Cože? A tyhle věci nepoužívám, ty vole, tak jako. To je úplně na nic. Jako určitě mi to bude říkat plno lidí. Tyjo, kup si něco z toho, to jsou důležité věci, ale mě to připadne jako úplně zbytečné věci a UMP 45. To je všechno takové už bídné tady. No jako to si nic asi nekoupím. Ale možná tady. Ano, to mi weapon handling zlepší. To si koupím. Tím, že mám ještě 80 tisíc, tak počkat, tak co ještě, pants, kevlar, nic, boots, všechno máme, lights, to mi nějak nezlepší torso, nic, gloves, nic, ty vole, to mi nezlepší vůbec nic. Jako se nic nemůžu koupit, tady je všechno na nic. Tak já si koupím toho Marksmana teda. Pak je Gunslinger. OK. Jdeme na to. Aspoň mi to zlepší asi výkonnost ze zbraní, protože to handling, to je vlastně důležité na to, jak budu potom skillet. A já jsem si všiml, že jak zlepšu to s tím handlingem, tak se mi kurevsky dobře skillí. Takže to budu dělat víc. Pak aspoň můj taky faily jako v posledních dílech byly.
برو. عجله کن. چه تو احمق. آها. هلا. He's taking a nap. Good to meet you, General. I don't talk to American spies. No, já ti dám, že nemluvíš s americkýma špionama, to budeš pěkně mluvit, hajzle. Ty vole. Se, oni si myslí vždycky, že jsou vole tvrdáci a přitom na ně zase... Přitom na ně zatlačím a jsou v piči. Jakže nic nevíš o Blacklistu? Put this in your ear. Tak. A jdeme na to. I want to be clear. If I see you harming a single one of my men, my cooperation ends. I'm not here to hurt anyone. Keep moving. Sam, it looks like the bluff worked. Confirm we are go. Go. Is that for me or your American minders? It's for you to know. Tak, pojď. Kind of you. Sam, when you get inside, access their servers, plug in that flash drive I gave you. It's tricked out to pull everything they've got on the blacklist. Copy. Going through the guards is going to be tough. Going over their heads might be a little easier, Sam. Počkej. Co je? Jako... Já nemůžu nikoho zabít. Not here to hurt anyone. Keep moving. Sam, it looks like the bluff worked. Confirm we are go. Go. Is that for me or your American minders? It's for you to know I'm not alone. Kind of you. Sam, when you get inside, access the servers. Plug in that flash drive I gave you. It's tricked out to pull everything they've got on the blacklist. No, hoši, tak tohle bude složitý, protože tento týpek já ho zabít ani nemůžu. On tam měl tam ještě nějaký další. Tam jsou ty světla mě prozradí. Čili já musím jít sem. Myslím, že půjdu tady. Ono možná rozptýlí, ne? Asi. Hádám, že to tak bude. No pojď. To trvá jak psovi sraní. Jo, on tam fakt stojí a on ho asi rozptýlí. It's been a long time since an American had the nerve to set foot here. Love what you've done with the place. Yes, we've made some improvements since 79. A teď mi řekněte kurva, co jsme jako udělat. Ty jsi mé kokot. Not here to hurt anyone. Keep moving. Sam, it looks like the bluff worked. Confirm we are go. Go. Is that for me or your American minders? It's for you to know I'm not alone. Kind of you. Sam, when you get inside, access their servers. Plug in that flash drive I gave you. It's tricked out to pull everything they've got on the blacklist. Copy. Going through the guards is going to be tough. Going over their heads might be a little easier, Sam. Jsi takový kokot, ty vole. Trvá ti to strašně dlouho. Jak se mám dostat tam, aniž by mě viděli? To nejde. To nejde prostě. Plug in that flash drive I gave you. It's tricked out to pull everything they've got on the blacklist. Copy. Going through the guards is going to be tough. Going over their heads might be a little easier, Sam. Ha ha ha, už se na to přišel. Love what you've done, place.
Yes, we've made some improvements since 79. I'll distract the guard at the front door. Be ready. Já už asi vím, proč to nešlo. Tam bylo světlo a já ho zabít můžu, ale musím zničit to světlo, to je první. Takový problém. To udělám jednoduše. Musím blíž. Tak. For you to know I'm not alone. Kind of you. Sam, when you get inside, access their servers. Plug in that flash drive I gave you. It's tricked out to pull everything they've got on the blacklist. Tam zaleze. Going through the guards is going to be tough. Going over their heads might be a little easier, Sam. Oh, ho, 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 ho. It's been a long time since an American had the nerve to set foot here. Love what you've done with the place. Yes, we've made some improvements since 79. Jak mě můžeš vidět, ty... Co? Něco z door. Uvolnili se dveře. Hádám dobře. Co to říkal? I'm not here to hurt anyone. Keep moving. Sam, it looks like the bluff worked. Confirm we are go. Go. Is that for me or your American minders? It's for you to know I'm not alone. Kind of you. Tak. When you get inside, access their servers. Plug in that flash drive I gave you. It's tricked out to pull everything they've got on the blacklist. Copy. Going through the guards is going to be tough. Going over their heads might be a little easier, Sam. One more. It's been a long time since an American. Ty vole. Hey, Yoshi, já jsem se sekl. I want to be clear. If I see you harming. My cooperation ends. I'm not here to hurt anyone. Keep moving. Sam, it looks like the bluff worked. Confirm we are go. Go. Is that for me or your American minders? It's for you to know I'm not alone. Já musím dát prostě hlavu. Já musím tady prostě hejt hlavičky, tady nic jiného nefunguje. Takže půjdu studma. Nevidíš mě, jsi blbej. Stupidní. Keep moving. Hlavu. Ukaž hlavu. It's for you to know I'm not alone. Kind of you. Ale teď on no... Já nemůžu fakt nikoho zabít, jako jo. To je potichu. Leave all... Aha. Než na ty šuliny. Musím prostě... Go. Is that for me or your American minders? It's for you to know I'm not alone. Kind of you. Sam, when you get inside, access their servers. Plug in that flash drive I gave you. It's tricked out to pull everything they've got on the blacklist. Copy. Going through the guards is going to be tough. Going over their heads might be a little easier, Sam. It's been a long time since an American had the nerve to set foot here. Love what you've done with the place. Yes, we've made some improvements since 79. I'll distract the guard. Jako to nejde? Zkusím druhou stranou. If I see you harming a single... Druhou stranou! Ty jsi zde taky konimír. Keep moving. Sam, it looks like the bluff worked. Confirm we are go. Go. Is that for me or your American minders? It's for you to know I'm not alone. Kind of you. Sam, when you get inside, access their servers. Plug in that flash drive I gave you. It's tricked out to pull everything they've got on the blacklist. Copy. Going through the guards. Going over there. Já už na to nervy, hoši. To je přesně to, co mi dělá celou hru problém. A to je být ve všem stealth, ty vole. Ta hra je suprová, ale já jsem totálně špatný na stealth. To ví každý. Sam, it looks like the bluff worked. Confirm we are go. Go. Is that for me or your American minders? It's for you to know I'm not alone. Kind of you.
Já musím zkusit. It's been a long time since an American had the nerve to set foot here. Love what you've done with the place. Yes, we've made some improvements since 79. Ale tohle zabít můžu, protože on mě zastřelil, to byl rozdíl. Tady mi to vůbec nevyhlásilo, že konec. Tenhle mě nesmí vidět. Typuju to teda. When you get inside, access the servers, plug in that flash drive I gave you. It's tricked out to pull everything. Já nevím, co tam špatně. Já nevím, dáme panu, dneska to bude jenom failovací díl. 100 dílů nebude vůbec nic. Protože já fakt jako nevím, jak tohle udělat. Sam, it looks like the bluff worked. Confirm we are go. Go. Is that for me or your American miners? It's for you to know I'm not that. Kind of you. Já zkusím prostě počkat vzadu. Ty to zkus nějak projít. A možná tam fakt musí dojít, jít jim hoši, hovno v koši a no, ne, nevím, něco takového, nebo hoši bol mě prdel, potřebuji se vysrát, já nevím, něco jim musí asi říct, na to asi nepůjde. A? On tam musí dojít, ty vole, jaký on tam fakt musí dojít. Sarboz, general, intercom. امشب اینجا اوضاع آرومه؟ بله قربان، اوضاع مرتبه. قبلا با موضوع ما روبرو شدیم؟ نه جنرال، تصور نمی کنم کسی آنقدر احمق باشه که بخواد وارد اینجا بشه. خودسری رو کنار بذاریم. وقتی آمریکایی‌ها میترسن معلوم نیست بخواد چیکار کنن. بله جنرال. البته حق با شما. سخت نگیر. ولی باید از تاریخ درس بگیری و واسه موفقیت تلاش کنی. چشم جرادر. متشکرم. خیلی متشکرم. اگه میخوای از من تشکر کنی تلاش کن که سرباز خوبی باشی. تشکر زبانی لازم نیست. بله قربان. شب خوبی داشته باشی. متشکرم قربان. That parking garage, that's your way in. I'll take care of the car. The camera's on your car. Jak on s tím kecá, tam se nějak dostat. Čili je to jasný. Už asi vím jak na to. A tady zase půjde tamhle. Koku, tak já nevím, já možná musím zabít, on asi nesmí nikdo vidět. Jdeš? To on teprve jde, chápete? Tam ho uvidí. Co nevezmi za přes střechu, ty vole? Seme, pověz mi. Já myslím, jestli asasín. Ale kurva, když máš takové schopnosti, máš takové dobré rukavice, to znamená, když plháš, ne? Já nemůžu zabít. Zkusím to. Já jsem z téhle mysle otrávený, hoši. Já jsem úplně hotový už z toho. Drž piču. Drž hubu! Kind of you. Sam,
When you get inside, access their servers. Plug in that flash drive I gave you. It's tricked out to pull everything they've got on the blacklist. Copy. Going through the guards is going to be tough. Going over their heads might be a little easier, Sam. It's been a long time since an American had the nerve to set foot here. Love what you've done with the place. Yes, we've made some improvements since 79. I'll distract the guard at the front door. Be ready. Jak to, že naraz jste chodili všichni za mnou? Ale do prdele už. Tak jednu dobu tam jde jeden. Teďka se tady sešli všichni, vole. Kdyby si chtěl dělat grupáč, ty vole. Já na to nemám. Tak. A tady se objevil za mnou typek a já vůbec nevím odkaď. Tady. A já ti zabiju tebe no. Píču si. Tyjo, to je rage, to jsem nečekal, ty vole. Řeknu rage po také dlouhé době až takové enormní. Love what you've done with the place. Yes, we've made some improvements since 79. I'll distract the guard at the front door. Be ready. Front door. Sarboz. General, Estechov. Emšev inža uzo alune. Dále, korban. On mě vidí. On mě prostě vidí. Prosím, pomoct mi někdo. Shadow the General. Čeho si mít s ním? I'm not here to hurt anyone. Keep moving. Sam, it looks like the bluff worked. Confirm we are go. Go. Is that for me or your American minders? It's for you to know I'm not alone. Kind of you. Sam, when you get inside, access their servers. Plug in that flash drive I gave you. It's tricked out to pull everything they've got on the blacklist. Copy. Hej, ale to je moc stupidní. Jaj, on mě vidí. It's been a long time since an American had the nerve to set foot here. Love what you've done with this place. Yes, we've made some improvements since 79. Co to jako bylo? Co to bylo? I want to be clear. If I see you, a tam to zabil. Single one of my men, my cooperation. Počkej. If I see you harming a single Počkej. Oh, tak tohle mě ale vůbec nenapadlo, to mě vůbec nenapadlo, až teď jsem si řekl, ty vole, ono možná by to mohlo být takhle. Nevíde. Na? Jo? Jo? To je přesně ono. Oh! Mám to! Počkej!
نه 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 درج už hubu, ty vole. Jsi chytrý jak vole rádio. Jsi budeš sám, ne? Vlastně ne, ty... Ty to nechceš dělat, ale musíš. Sorry, nedošlo. Chyba. Chyba v mém podání. Jsem měl má jít ještě ty vole pěšky. A tady normálně ty... Tak. Tak. S tím, že... Chci si dát pozor na toho typka. Ale to už jde... Jsi fakt debil. Ty vole, to je těžké. Ale on rozptýlí. Chápete to, jo? Doufám zatím. Víte, ne? Jako chápete? Stále tím jako děje. Hoši, já jsem za 30 minut, nebo nějaký nevím, 26, 25 minut stihl udělat prakticky hovno, jenom pokecat s těma idiotama, co si říkají tým, kteří mi kurva nepomáhají. Love what you've done with the place. Yes, we've made some improvements since 79. Hele, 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 hele. Climb. Dobrý, dobrý. Tak jsem to měl dělat celou dobu. Bré. Já jsem kokot. To je hoši, to teď můžu já, to nemůže ta hra. To můžu prostě já. Že jsem slepý blbec. A to jsem totální taky blbec, protože jsem byl nedočkavý. Na pánové, tenhle ten díl trošku natáhnu, jelikož vám moc teď videa nedávám. Tak budu teď hodný a to video prostě natáhnu. Sam, it looks like the bluff worked. Confirm we are go. Go. Is that for me or your American minders? It's for you to know I'm not wrong. Kind of you. Sam, when you get inside, hele, musím prostě vypínat tady tyhle ty kamery, to je alfa omega všeho, to je prostě jasný. Tohle zůstane nějaké plusové body, ale ty vole... Z toho no. Z toho v kuboru. Love what you've done with the place. Yes, we've made some improvements since 79. Dělej, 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 ono se to blíží k tobě. Dobrý.
Fuck. Dobré, dobré, v pohodě. S tím, že tady je. Tam je kamera. Saving! I'm in the parking garage, General. Wait for me at the bottom level. Tak a fakt pojedu celou misi stealth, jo. Ty vole. Kdo to navrhoval, tuhle misi? Já už nic neříkám. Já už držím hubu, protože ty vole... Ale on hnedka o mě ví. A teď jak ho zabiju, jak už prostě nikdo neví, že tam jsem. Ta hra je teďka opět bugla nějak. I don't like this, Sam. That last phrase the general used in the security room isn't consistent with his usual diction. 37%. Hold that thought. Já nevím, ještě já nevím, já už jsem to nějaký přešel už tyhle, já nevím. Už to asi moc hraju, já už tak nevím. Pojď mi. Dej mi, ale řekněte mi sami, jak tohle jako chcete udělat. Tady nejde kudma to vochcat. Pojď, ty vole. To je debil. On je taky debil, hej, on možná chápe, co má udělat. Dobré. Roger, se do mi sama. Wait, don't go any further. Befarmoj,
جنرال قربان شما فرمودید که اینجا بیام. باید با سرهنگ ملوک صحبت کنید. از اون بخواهید تا یه نسخه از آخرین گزارش رو به شما بده و اون رو روی میز من بذاره. و اگه اونجا نبود جنرال؟ چشم، به من اعتماد کنید. برو. اوکی. Follow me quickly. The surveillance will need to cut through, and the RFID chip. To možná není tak těžká mise, já jsem prostě kokot. Why are you taking me through heavy surveillance? Because you've left me no other option. It's our only way through. Through where? Holding cells, where we would keep people interfering in our affairs. I'm here to stop a war between our two countries. Since the man with a UAV flying over Iranian airspace. And sometimes there's no time to negotiate. Spoken like a true soldier. Past this door. We're almost there. Stay close. Stay close, furty vole. Why'd you stop? Because I would rather have my family die than to have them live as traitors. There's a fine line between stupid and brave, General. Americans. Ty vole. Tak já se kurva snažím kvůli tomu, aby mě nakonec zajmuli. Tak se tady ničím na tom, aby se tady dostal. To mě chcípneš, nebo ty půjdeš kam. You have no idea how to stop the blacklist, do you? I will teach you how to deal with terrorists. Grim. Now. Ale na to budeme potřebovat větší arzenál. Tam cover me, ty. Cover me. Já musím tady trošku rychlit, trošku. Co se to kurva děje? Proč je ta hra ke mně taká tvrdá? Čili já to musím nějak jako prokličkovat čarovně. Rozumím tomu správně. Poslední. No pojď si pro kulku. Nebuď ryba.
Tak. Máte piči. Jak tvoje liči. Teď pojedu norma... Co to je? Zas buk. Dámy a pánové, já to tu pomalu dokončím, já počekám na další... Máně pojedu takhle. Climb. A přebijem. A jdem dolů. Jako já nevím, jestli jste viděli, jak on spadl. Ta hra je dneska jaká divná, ty vole. Dámy a pánové, pokud se vám tento díl na hru Splinter Cell Blacklist líbil, dejte like. Dneska jsme zároveň misi neudělali, udělali jsme polovinu asi mise, možná tři čtvrtě mise. Protože mýma failama jsme víc nezvládli, pokud se vám video líbilo, dejte like a my vám si uvidíme u dalšího videa tím teda. Čus.